Já teď chvilku ještě budu hovořit, neotáčejte. Asistenti, ty střevíčky, rozumně. Ano, vaše slečny si sundaly střevíčky. Asistenti je roznesli tady po sále. Slečny, dívejte se, kde máte střevíčky. A pánové, vaším úkolem je najít střevíčky od své partnerky, přiběhnout k ní, na zub, nemusíte zapínat, uchopíte slečnu do náruče a jenom od těch židliček ke schodu. Nemusíte obíhat celý parket, na třetím úkolně jsme tu měli hromadný pád. Jo? Takže jenom od židličky tady ke schodu na jedničko. Prosím? Boty jsou na zemi. Víte, jakou barvu má? Víte. Vy víte? Víte. Takže běžte hledat. Opatrně. Tak skvěle.